Vítám vás z mého dalšího videa, tady s Majstrem. Ahojte. Jsme na serveru Ultimate Survival PvP CZSK. Ano. Pěkný. No, asi se mrknu na spawn. No, počkej, jestli můžu něco No, jasné. říct, tak prosím vás, kdybyste na tento server někdy zakráčeli, tak mi kupujte prosím tyto bloky, teď nevím, jak se jim přesně nadává, protože můj hrad už se tady staví asi měsíc, ale pořád nejde dostavit, protože mi chybí bloky. Takže to je jenom taková malinká prosbička a už předávám slovo Matimu. Díky. Asi si zajdem na spawn, podle toho, co čekám, a podíváme se na nějaké pravidla, jak to tu chodí. Ano. Takže No, máš pokud slovo. mám slovo, ano, děkuji. Takže máme tady vlastně, je to prostě pro mě je to nejlepší server, na kterém je hodně soutěží. Máme tady třeba, když najdete truhlu s knihou a jsi vítěz game modu, ano. Len u nás se konají soutěže o skvělé ceny. Prostě tady můžete GMko získat lehko a dodržujte pravidla. No vlastně ta soutěž, jestli o ní můžu něco říct, tak je vlastně o tom, že tady najdete čístku, ve které bude kniha. Mělo by to být někde na poušti, no tak tam nemá ty. Měla by tam být kniha, ve které by mělo být napsané, jestli vítěz game modu. A to by bylo asi tak všechno, takže přidávám znovu slovo. Takže, ten, kdo se dívá poctivě na můj channel, tak ví, že tohle je druhé video, které jsem natočil. Chtěl jsem tam natočit multiplayer, abyste měli nějakou zábavu, a nenapadl mě nikdo lepší než Majstro. Teď nevím, z kam se to vzalo, bylo to úplný fail a nevím, kdo to házel. Hází nám to tady kamarád z neviditelností, jmenuje se Veveričák. Ano, děkujem, napíšu po slovensky, děkujem. Takže teď se podíváme jenom tady. Pojď, jestli můžeš. Jasné. Vlastně kamarád, co s náma chodí do třídy, mi říkal, že když si čupnete, dřepnete k schodům a kliknete na ně pravým, tak byste si měli sednout. Ale je to fail, takže jsem mu poslal do prdele. A potom tady máme, tam nejdem, vidím jenom ten meč. Utečem, ano. Vlastně dneska jsem tady pozabíjel ty slepice, přeskočil jsem to se omlouvám adminovi. To jestli můžu zmínit, admin se jmenuje Depo4, nebo spíš majitel. Je to nejlepší majitel, kterého jsem zatím tak poznal. Potom, když se podíváme na warpy, tak si můžete všimnout, že je tady, seš tady má to? Jo, tady. Je tady hodně warpů, tady jsou warpy na shop, arena, warp VIP, warp McDonald, warp hřib, to jsem ještě neskusil, warp soutěž, warp parkour, warp admin team, warp Tomás, to byla nějaká blbost Tomás, a truci. Tady jsou další warpy, nechce se mi to číst a my bychom se mohli podívat na spawn ještě a odložíme si věci, ne? Já žádnou super nemám. Aha. Tak, ne? Hej, tady máš. A hoď to do čistky, prý. Ty to ukradou. Ne, do té čistky, ne, to je Enders čistka. No říkám, že to ukradou. Tobě to nemůžu ukrást, chápeš? Mm. Tu čistku otevřeš jenom ty a jdem warp parkour, jo? Warp? Počkej, ale já nejdřív do homeu, ne, bych to schoval. Parkour. Do té čistky, do Ender. Před náma. A jak to, že to nikdo nemůže vzít? A já Že... vlastně jo, chápu už. Napiš parkour, jo? Warp parkouru. Parkour. Vím. Takže, jak jsem zkoušel tu trasu, takže ta je podle mě těžká, tak jsem ještě neudělal, nevím jak. Daří se.
Když se daří, tak se daří. Teď se má jít kam? Aha, No, tam bych nechodil, pojď na mě TPA. no, to a Protože mám lepší jakéže máš jméno? maestro. Maestro. OK. Pojď za mnou. A ta cesta je podle mě úplně nejepicnější a nejlepší. Někdo to tu rozgrifoval? What? Takže bych řekl, že zase nějaké holky si tu hrály. No to už nějaký... Kamarádi. Aha. To prky. Ty máš nějaké cheaty, ne? No jistě, že. Já jsem hotový cheater. Já to věděl. Počkej, já jdu. Kurně, spadla mi myš. Omlouvám se. Takže já jdu na home a vemu si nějaké jídlo, jestli mám. Já jdu dál, teda. OK. Se nebudeš rozčilovat. Já už jsem Mám skoro tam. maso. No, tak nejsem. Bych měl smažit, OK. Takže jdem Pojď sem, pojď za mnou. parkour, OK, já už, počkej, už jsem tam. Jakože skoro. Musím jíst syrové kuře, nemám si ho kde. Ne, já už jsem na konci. Kurník. Kdo chce 2 staky dřeva? Nikdo, kámo. Nebo kámoško. To je fuk. Kamoškám se odpovídá. Ježiši, já už jsem byl na konci. Ježíši, já už se tu skoro dal. Hej, já mám strašně málo jídla. No tak Hej, pojď za mnou. Pojď, dej to po já. to po já. Ne, já jsem se zabil. Stop. Pojď to po A. OK, takže my bychom se vlastně tady mohli už trošičku začít loučit, ať to video zase není. Bacha, jo, drží. Tady se nemůžu bortnout. Aha! Kde jsi? To jsi měl říct, že jsi tady. Takže vlastně bychom měli to, počkej, já to udělám lehce, dám ho. Kde máš ty ender perly? Já jsem je dal do čestky, se mi zdá. Tak se dívej, jo? To jakože admin neuvidí. No to už uvidíme. Jdu home. Takže já jdu, kde jsi? Já si vezmu nějaké etherperly. Vezmu si 3, to stačí. Já jsem debil napsal parkour. Warp. Parkour. Tady to musím přeskákat, abych ty perly neutratil. OK. Ne, ty jsi hodil. Sorry. Takže vidíte, prostě tento server je bezchybný, nemá lagy. No možná vidíte lagy, ale mně se zdá, že nemá lagy. Já nemám lagy teda. A u tebe moc lagu nevidím, skoro vůbec. Zatím jsem neviděl žádný lag. Možná bugy. Už jsem dole. Ty! Já chcípnu, já to vím. Víš, že nemusíš skákat. Čaute. Zdraví vás, Gogo. Hej, Lomeno, pojď za mnou. mat. Musíš dát mat? No, to stačí, nemusíš psat celé. Jo? Tak napiš velké M. A už jsi tu? Napiš to TPA, počkej. lomenem, jo? Lomeno. TPA, CC. To tu je gas. Když jsem vzal. Což tam mám napsat? TPA, CC? Víš co, prostě tam napiš velké M, malé A. Ne, ale ty napiš lomeno to musíš to napsat. TPA, Napiš CC, T. A napíše ti to tam teď. To druhé napiš. Denny? Ne, tak třetí, no. To nejde. TPA. Počkej, lomeno Co to omlouvám je? se, ale bratře. Já jsem to parlou.
Máťo, seš tu? Já jsem tady až. Tam vzadu. Počkejte. Tady. Víš, co, já jdu tam za tebou. Parkour. Hej, já bych to asi ukončil, protože to by mělo zase hodně. Tak tam skočíme, ne? Doskáčeme tam trošku. Já bych to natočil, já bych to prostě teďka dál, natočil bych když tak ještě jedno, víš, že to netrvá zase tak Jo. dlouho. Tak oka, takže prostě my bychom se asi rozloučili, že? No, my se asi budeme loučit. Nerozloučíme se tím, že mu pomůžeme na spawnu, jsou tam gasty. No, když tak potom. Pojď spawn, Počkej. kurňa, spawn. A pojď mu pomoct. A kde? Hej, takže my se s váma loučíme. Počkej, Uvidíme se. Veverčík má van. No, dobré, kašlem na to. Takže Oka. uvidíme se u dalšího videa. Byli jsme rádi, že jste se na nás dívali. A no, uvidíme se teda u našeho dalšího videa s naším dobrodružství se mnou a tady s Majstrem. A uvidíme se u dalšího videa. Doufám, že se budete dívat na naše další videa. Dávejte lajky, komenty a já nevím, prostě dělejte všechno, co vás baví. Tak jo, tak se mějte a